Tak ahoj, já vás zdravím, vítám vás u dalšího cestějáku. Vím, že se teďka ty cestějáky valej, ale prostě baví mě to dělat a proč prostě nebrat sebou kameru, když se chci jít vyvětrat ven na nějaký zajímavý místo. Každopádně, dnešní další cestěják, pokud se nebyl tu 15. v pořadí, pokud ne, omlouvám se. No jak vidíte, dneska zase krásně v přírodě a na takovým poměrně zase pro mě sice známým, ale zajímavým místě, který bych vám třeba chtěl ukázat. No a kde se dneska nacházíme, tak vidíte, že tady něco málo teče, což je vlastně Vrchlice, nebo možná z tamtý strany, ani vlastně nevím, jak to teče to z obou stran. Každopádně je to tedy stříbrná, nebo já tomu říkám stříbrná stezka podél Vrchlice, jsme tady u Kutné hory. A proč stříbrná? Protože tady je spoustu bývalých dolů, kdy se samozřejmě v historii těžilo. Kutná hora ne nadarmo byla málem hlavním městem České republiky, protože byla vlastně v té své době jedním z nejbohatších měst. A těžilo se tady stříbro, no a tato stezka je právě poseta různými bývalými doly, mlýny a já jsem se rozhodl vám je dneska ukázat. Když nám zbude potom o trošku ještě nějakého času, tak se případně mrkneme ještě do města a tam vám ukážu asi taky jednu z největších dominant Kutné hory. Myslím si, že ji asi moc dobře znáte. No a hned tady v úvodu té stezky, nevím, že tady krásně zurčí voda, ale hned v úvodu na začátku té stezky se nachází jedna z prvních štol uzavřených. Samozřejmě tady z ní vytejká voda, takže já budu dávat pozor. Ty štoly jsou samozřejmě uzavřené, ale Poličanská štola, která je vlastně takto zavřená mřížemi, ale to vlastně vydlážděný byl vybetonovaný vstup do bývalé štoly. Tak, jedno z krásných míst, bohužel tady se seká, takže tady bude trošku hluku. Tohle to je bývalý mlýn, já vím, že ho moc nevidíte, bývalý mlýn Dänemark, který je teďka předělaný, je to bohužel soukromý pozemek, ale když teče hodně vody, tak tamhle vzadu vidíte rekonstruované mlýnské kolo a tam to krásně ta voda spadá, když je otevřený stav a krásně se tam to mlýnské kolo točí. Super pohled. Shodou okolností vlastně nedávno docela napršelo a je prostě vidět, když v té vodě, teda když v té přírodě ta voda zurčí a proudí, tak je to prostě mnohem, ale mnohem větší radost. Ještě kdysi dávno, pár let zpátky, tak tady prostě jsou pozůstatky těch bývalých budov, lemže v soukromém majetku, no a byla tady prostě jenom obyčejná cesta. Takže vlastně teďka to je rozdělený, že vlastně tady ten soukromý pozemek a teďka tady udělali takovou hodně zajímavou cestu takovým tunelem, takže se na ní pojďme podívat. Je nádherně. Blíží se nám sice podzim, ale myslím si, že pořád na cestování je času dost. Každopádně já využiju tohohle toho cestáku i si s vámi nějakým způsobem povídat a odpovídat, protože občas mi někdo napíšete nějaký komentář nebo mi prostě napíšete zprávu, takže já využiju tohohle toho téhleté chvilky na nějaké nebo na nějakou odpověď. Přišla mi hodně zajímavá otázka k zamyšlení. Ta otázka zněla něco v tom smyslu, jestli si myslím, že má smysl dělat
nebo točit takovýhle videa pro třeba, já nevím, lidi v rozsahu 300 až 500 lidí. Jestli by prostě se neměl věnovat primárně teda spíš něčemu, co dělám jakoby hlavní tu náplň, a jestli bych se prostě na tohle to neměl vyprdnout, protože to stejně nikdo nesleduje. Já na tohle mám krásnou odpověď. Samozřejmě se na ten dotaz se vždycky člověk nějakým způsobem zamyslí nebo prostě přemýšlí o tom, ale podívejte se na tu nádheru. K tomu potřeba něco dodávat. Ne, samozřejmě na to odpovím i tak. Já si myslím, že v mém případě si myslím, že to rozhodně má smysl. Víte proč? Protože i když je spoustu lidí, kteří cestovat můžou, tak je i spoustu lidí, kteří cestovat prostě nemůžou. A myslím si, že tohleto sdílení, i kdyby to bylo pro jednoho jediného člověka, tak by to prostě dávalo smysl. Já dělám to, co mě baví, kloubím dohromady dvě, vlastně tři různé věci, které prostě mi dávají smysl. A i kdyby to bylo pro jedno jediného člověka, který mu to zpříjemní den, udělá mu to prostě lepší náladu, tak prostě já tohle chci dělat dál, i kdyby to bylo pro jednoho člověka, i kdyby to bylo pro 20 lidí. A jestli to je potom 200, 300, 400, je úplně jedno. Víte proč? Protože pak, když je takový člověk, jako je třeba Nexty ho zdravím, určitě na ten cesták kouká, a on vám napíše, že prostě tahle série je super, jenom PMkou, přímo osobně mi napíše, že tahle série je super a dává smysl a prostě ho baví, zpříjemňuje mu to den, tak i kdybych to točil jenom pro něho, tak prostě to je náplň a myšlenka těle těch cestáků. Dále pokračujeme samozřejmě po stezce a teďka se nám tady vyloupne jedna taková historie zase, kterou já mám jako již tradičně hodně rád, a to je vlastně pozůstatek bývalého mlýnu, nebo mlýnu, no jo, asi jo, dá se vlastně říct mlýnu. Prostě je to pořád na té stezce, co se týče tady podél Vrchlice. Takže samozřejmě je to o úhlu pohledu. Já jsem strašně moc rád i za tenhle ten dotaz, protože myslím si, že tyhle ty dotazy člověka nějakým způsobem vždycky nastaví do té roviny, že o tom přemýšlí a vlastně dává mu to jakoby vědět to, že nebo urovnává si v hlavě to, proč to dělá. A to je na tomhle tom vlastně celý důležitý. Takže samozřejmě z pohledu věci finanční, kdyby člověk prostě takovýhle věci chtěl dělat vůči penězům a myslel si, že na tom něco vydělá, tak je to absolutně holej nesmysl, protože samozřejmě to, co se vám z YouTube a z reklam vrátí, tak vám v uvozovkách nezaplatí ani tu jednu cestu prakticky, jo. Ale co je potom ta jakoby větší přidaná hodnota, než je ten zisk, je samozřejmě to potěšení aspoň toho jednoho člověka, který mu z toho uděláte radost. Takže to si prostě člověk musí v hlavě nastavit sám, jak to chce mít. No a nacházíme se na samotném kraji vlastně kraji velkého rybníka, to je vlastně tady taková jakoby velká hráz. No a za mnou, myslím si, že vidíte tu
přenádheru. Opravdu jsem moc rád, že dneska je vody dost, protože ten vodopád za mnou, to je krása. Tak před chvíličkou jsme byli tam dole, u toho vodopádu. No a teď jsme tady nahoře, což je nově zrekonstruovaná tady hráz velkého rybníku. Někdo tady do toho musel opravdu pustit hodně peněz, zřejmě možná i nějaká elektrárna tady bude, nebo je, nebo těžko říct. Každopádně velký rybník je tu. Už se blížíme pomaličku do závěru tohoto videa, ale ještě to nevypínejte, dvě důležité věci. První z nich je, že musíme vyhlásit tu minulou soutěž z minulého týdne a druhá, nebo z minulého cestáku, a ta druhá je, že se ještě podíváme na jedno v rychlosti, jedno místo, které bych vám chtěl ukázat. Takže ještě chviličku vydržte. První věc tedy k těm pohlednicím z minulého cestáku a z muzea Motovelo. Ptal jsem se vás, kolik jste si mysleli, že tam je motorek. Byl takový trošku chyták, protože na stránkách toho muzea je uvedeno 60 motorek, ale ono jich bylo o trošku víc, je jich 62, protože jsou tam dvě v rekonstrukci. Takže 62 byl správný typ a dva z vás byli tedy nejblíž, pokud se nepletu, byl to Kafka Router a byl to Miko. Takže pánové, pokud budete mít zájem o tu pohlednici a o pozdrav z tohoto cestáku, nebo z toho teda spíš z toho minulého, tak mi napište vaše adresy, buď to na Discordu, na Facebooku, a nebo prostě mě nějak skontaktujte PMkou, já vám to s radostí pošlu. Takže díky moc a jdem se mrknout tedy na to druhé místo. No a přátelé, nacházíme se tedy v závěru našeho cestáku dalšího, pokud se nepletu, číslo 15. No a musel jsem vám ještě ukázat tuhle dominantu za mnou. Kdo by ji samozřejmě neznal, chrám svaté Barbory, aneb Kutná Hora, město nebo centrum, dominanta vůbec největší tady v Kutné Hoře a v širokém okolí. Ne nadarmo tedy samozřejmě, jak jsem říkal už na začátku dnešního videa, Kutná Hora usilovala nebo mohla být hlavním městem České republiky pro to své bohatství. A to bohatství myslím, že je tady vidět krásně za mnou. Každopádně, než se rozloučíme dnešního dalšího cestáku, tak mám pro vás další soutěž. Zase jsem ulovil další pohled pro jednoho z vás tady právě s tímto chrámem. Kdyby se vám ten pohled líbil, anebo jste prostě chtěli jenom poslat pozdrav ode mě, tak zase dolů do komentářů, jednoduchá soutěž. Zkuste si tipnout, kolik jsem dneska v tom cestáku ušel kroků. Samozřejmě dám vám rozmezí, abyste to neměli tak těžký, takže ušel jsem okolo něco 8500 až 600 kroků. Takže 8500 až 600 kroků a vy určitě nebo tipněte si nejbližší číslo a já potom z někoho z vás zase vyberu, když budete mít samozřejmě zájem, pokud ne, tak ne, a ten pohled mu pošlu. Tak jo, to je z dneška všechno, přeju vám krásný zbytek dne, pokud koukáte ráno, večer, je to jedno, a uvidíme se někdy u nějakého dalšího cestáku. Mějte se.